Tak jo. Dobrý den všem, vás tady všichni zdravím. Jmenuji se Veronika a dneska vás tady s Ondrou, který se vám pozdě představí, budu provázet naší prezentaci o Univerzitě Karlově. A já studuji na pedagogické fakultě, studuji český jazyk a základy společenských věd, kdyby vás něco zajímalo, klidně přijďte, můžu vám o tom dopovídat. Tak, ahoj, já jsem teda Ondra a jsem studentem třetí lékařské fakulty, student všeobecného lékařství a taky, kdybyste potom se chtěli zastavit na stánku Univerzity Karlovy na naší fakulty, budeme moc rádi, když se tam zastavíme. A teďka vám společně odprezentujeme prezentaci na Karlovu. Na Karlovku, pardon. Tak, z začátku trošičku těch čísel. Jak když si víte z hodin dějepisu, tak naše univerzita byla založena roku 1348, což nás řadí jako nejstarší univerzitu v České republice a pokud se nepletu, tak i v celé střední Evropě. Člověk si řekne, že Univerzita Karlova je jasná Praha, ale není to jenom tak. Jsme i v dalších městech a jak se vám později představíme, tak máme i fakulty v Hradci Králové a v Plzni. Jsme jakoby tím největší českou univerzitou, všude u nás okolo 50 tisíc lidí. A co nejvíce u nás ti studenti ocenují, je to hlavně to široké spektrum oborů. Opravdu na naší univerzitě se přijde každý na své, každý si vybere ten svůj obor na jedné ze 17 fakult a je tam obrovský široký rozvoj, všude tam chce jít. A máme třeba i tu výhodu, že si můžeme brát volitelné předměty z ostatních fakult, takže i když jsou na medicínu, takže si můžete nějaký volitelný předmět zprávit třeba z ajdáku. Samozřejmě ke Karlovce je pořád nějak spojována na to, že je to nějaké jméno a nějaká prestiž té instituce a toho diplomu, takže pořád asi bude nebudeme tak velké třeba jako v minulosti, ale určitě pořád to, že máte diplom z Karlovky, něco znamená. A snažíme se nějaká udržovat tradici té univerzity a opravdu ta univerzita, i když se snaží jít moderním směrem, tak jsme určitě za udržování té tradice. A jak se všichni můžete přečíst na tomto slajdu, tak opravdu jsme největší komunitou jako univerzitní v republice. Máme 50 000 studentů a máme obrovské studijní zahraniční programy. Máme přes 10 000 zahraničních studentů. To jsme nejstarší univerzita v České republice, ale abychom byli stále moderní, tak u nás vzniknul například hub udržitelného rozvoje. Co můžeme podívat, jak se snažíme pečovat na univerzitě o životní prostředí. A co by vás třeba mělo zajímat, tak se snažíme třeba o to, aby právě koleje a menzy například měly tříděný odpad, aby se tam neplýtovalo a tak dál. Určitě to, že nás hodně, tak potřebujeme nějaká pravidla, pro to, abychom se starali o to životní prostředí a my se o to také snažíme právě tady tím způsobem, který můžete vidět na prezentaci. Tak a když jsem teda zmiňoval, my jsme teda pouze v Praze a jsme i v Plzni a v Hradci Králové, celkem 17 fakult, přičemž 14 málo jsme to právě v Praze. A co hlavní můžete vidět na tomto slajdu, tak je naše Karolinu, která je v Univerzitě Karlovy, což je pro mě třeba, by se dal říct, nějaké kouzelné místo, protože je to vlastně místo, kde se ukážete poprvé na imatrikulaci, kde se nějakým způsobem uvedení do toho akademického života, stáváte se členy té akademické obce a pak tam právě promujete. A to je třeba jedna z těch tradic, která se mi strašně líbí, a je to pro mě takový jako docela silný zážitek tam sedět v té obrovské aule toho Karolina. Zní tam Gaudiamus, zní tam česká hymna, jsou tam všichni ti konšelové a podobně. A pak tam je ten člověk na té promoci, a na té promoci si pak vlastně uvědomí, jak dlouho to bylo třeba pro mě, jak dlouho těch 6 let tam strávil, ale kam se těch 6 let posunul a třeba ale že i to strašně rychle uteče, to studium, ať je 3 leté, 6 leté, nebo jaké je. Tak, tady máme teda všechny ty fakulty, které máme v Praze,
máme teologické fakulty a máme katolickou, evangelistickou, hušickou, pak tři lékařské fakulty v Praze, samozřejmě právnickou, fieldu, přírodovědu, matfis, matematicko-fyzikální, pedagogiku, fakultu sociálních věd, fakultu humanitních studií a fakultu tělesné výchovy a sportu. Tady vidíte fotku Hradce Králové, kde právě taky máme naše dvě fakulty. A je to další vlastně lékařská fakulta. Máme, v Hradci se právě nachází lékařská fakulta v Hradci Králové a farmaceutická fakulta. A poslední teda Plzeň, kde nachází další lékařská fakulta, takže vlastně Karlovka disponuje 5 lékařskými fakultami, celkových 8, takže můžete si i z toho vyvodit, že Univerzita Karlova má obrovský impact na vzdělávání budoucích lékařů v této republice, ale nejen jí. Co u nás můžeme studovat, jsou samozřejmě bakalářské programy, které předpokládám, že vás zajímají nejvíc, ale pokud by tady byl někdo, kdo by měl zájem o magisterské studium, samozřejmě nabízíme taky spoustu magisterských oborů, anebo právě těch doktorských. Co u nás skvělé, u nás se můžete vybrat zrovna moc studijních programů, ale jak už Ondra zmínil, tak mě se hrozně líbí na naší univerzitě, že já, když jsem na pedagogické fakultě, tak si můžu zvolit jakýkoliv předmět z jiné fakulty, můžu ho studovat. Já jsem takhle odstudovala pár předmětů, které mě týkaly mediální výchovy na fakultě sociálních věd. Můžete si vybrat třeba tělocviky z jiných fakult, ale samozřejmě můžete jít i do těch jiných studijních programů. To znamená, že si můžete potom zaměřit říct o něco jiného, co vás třeba zajímalo, když jste se měli rozhodnout, kam půjdete třeba na fakultu, tak můžete odstudovat pár jejich třeba i povinných předmětů. To si myslím, že je velká výhoda. A co je taky dobré, tak že si u nás můžete nakombinovat ty obory a předměty, jak budete chtít. Máme samozřejmě velkou nabídku povinných předmětů, ale také povinně volitelných a i těch volitelných, o kterých si měli bylo. Tady trošku chlubem. Patříme mezi dvě docenta nejlepších univerzit na světě. A můžete se tak sami přesvědčit na našem stánku, jestli naši prezentující jsou taky přesvědčeni, že nabízíme nejlepší vzdělávání v celé České republice. No, a jakože Karlovka teda největší univerzita v republice, tak si to může trošičku promítnout i do podpory studia v zahraničí, což je věc, která se mi na naší univerzitě strašně líbí, jo, jakou diverzifikaci nebo možnosti nám nabízí v tom, jak všude v zahraničí můžeme studovat. Já třeba jako student medicíny mám opravdu strašně moc možností a způsobů, jak vyjet někam na stáž. Třeba teďka například se chystám v létě do Slovenska na měsíc. V dalším roce bych chtěl právě na program Erasmus+, který jde třeba studijní nebo praktický, a chtěl bych na půl roku třeba například do Finska odstudovat. Co je úplně jako skvělý program, tak je Alliance for EU+, která spojuje 6 největších univerzit v České republice. V České republice 6 velkých univerzit v Evropě. Je to Univerzita v Heidelberg, Sorbona, pařížská Sorbona tam je tam Varšava, je tam Milán, je tam Kodaň, dámská, jsme tam právě my jako Karlovka. A je to další jakoby vybudování, kde se propojou ty špičky středoevropských univerzit a nebo celkově evropských univerzit a propojují právě nejen studenty, ale vědu a výzkum, podporu víceméně všeho. A pro nás jako studenty je to další obrovská možnost, jak třeba někam vyjet na zahraniční stáž. Takže to je taky třeba já osobně bych Alliance for EU+ chtěl využít a chtěl bych třeba studovat na několik týdnů do Kodaně. Ku příkladu. Takže máme opravdu obrovské možnosti, jak studovat v zahraničí. A právě to přivádí i zahraniční studenty k nám a to pomáhá rozšiřovat povědomí o naší univerzitě a
a i prestiž univerzity to samozřejmě zvedá. Tady vidíte v nějakých číslech, že máte možnost studovat 53 zemí světa. Vidíte i počet studentů, který absolvoval ty zahraniční stáže a i to do 2020, takže určitě je ovlivněný covidem. Takže v reálu, kdyby nebyl covid, to může být mnohem více a máme strašné množství mezi univerzitních dohod. Tady jenom máte mapu Erasmu, kde můžete nasledovat a vidíte, že to je skoro prakticky celý svět. My na univerzitě samozřejmě podporujeme vědu, vědecké projekty, takže kdybyste se chtěli profilovat na téhleté stránce, tak máte tady několik programů, které vás v tom podpoří. Na vědu v minulém roce bylo dáno, myslím, že 1,4 miliardy korun, takže určitě, kdybyste se chtěli profilovat vědecky, tak vás určitě univerzita podpoří. A já si můžu doplnit, tak třeba i já jsem v rámci svého studia věnuju nějakému vědeckému výzkumu a je to další možnost, jak se posunout jako člověk někam dál a zároveň trošičku motivace jsou i stipendia, která za to Karlovka poskytuje, nebo nejen Karlovka, určité fakulty, ústavy, takže to i možnost získání nějakého finančního obnosu. Tak teď si společně procestujeme trošku Českou republiku a Prahu. Já vám tady promítnu pár fotek našich nových pavilonů. Tady můžete vidět výkonný pavilon Brně lékařské fakulty naší univerzity. Údajně, když jsem se ptala na stánku, říkali, že to je pitevní pavilon, takže určitě bude se to někdy třeba hodit. Určitě jste se zmínili Globalicínské centrum lékařské fakulty v Plzni, které je nově postavené a složené pro výzkum. A když tam budete studovat, tak budete zkoumat křizní v tomhle centru. Tak tady třeba zase kampus lékařské fakulty v Hradci Králové, abyste měli představu, jak to tam vypadá. Centrum a Blok Centrum Praze. Blok Centrum, který se nachází u Prahy. Tak a na své se přijdou i studenti humanitních oborů, protože třeba tohle je, nebude, nový kampus v Jilonicích v Praze od fakulty sociálních věd, který právě vzniká, takhle ještě nevypadá, ale bude. Nová budova fakulty humanitních studií v Praze, která dokonce nedávno získala prestižní architektonickou cenu, takže kdybyste chtěli, můžeme se tam zajít podívat, buď v rámci studia fakulty humanitních studií, anebo právě v rámci nějakého toho volitelného předmětu, ty vylobení troje, můžete se tam přijet podívat. A nebo se vám samozřejmě na den otevřených dveří, který určitě i na fakultě humanitních studií bude, takže uděláme trošičku promo a jděte se tam určitě podívat. A nakonec se rozhlasová televizní laboratoř. No, samozřejmě tady každého zajímá, jak je to třeba i s jídlem, protože jak my u nás na lékařských fakultách jednou říkáme hladový medic, nervózní medic, takže naše univerzita nabízí i široké množství menz, bufetů, kaváren a musím říct, že opravdu to jídlo tam je výborné, já si nemůžu stěžovat a také se nás kolejí, takže i pro studenty je vytvořeno zázemí, kde můžou se ubytovat. A ty koleje jsou vlastně po celé Praze, takže student si může i vybrat kolej, která je nejbližší k jeho fakultě, takže není to jen tak, že bude muset přejíždět přes celou Prahu a může si vybrat přímo kolej skoro blízko nějaké fakulty. No a strašně, jak už tady říkal kolega vlastně z univerzity Tomáše Batí, všichni se představí vysokou školu jako studium. Ale to vůbec není pravda. Vysoká škola je hlavně studentský život. A jak říkal kolega z Baťovky,
nebudete vzpomínat na to, jak jste seděli na nějaké přednášce a získávali informace a budete přesně si pamatovat ty zážitky, které jste zažili se svými kamarády během těch studií. A ty za pro mě, za ty 3 roky, co zatím studuju, tak jsou to opravdu lepší léta mého života. A musím říct, že jsem poznal spoustu nových přátel i některých celoživotních a jsem za to strašně rád a ten život si opravdu student může užívat po nejmí doušky. Na každé fakultě je nějaký studentský spolek, který nějakým způsobem zařizuje ten život společenský na jejich fakultě. Potom jsou i mezifakultní spolky, kde má rád sport, může sportovat. Máme hokejový univerzitní tým, třeba u nás na fakultě je taky hokejový tým, basketbalový. Kdo chce zpívat, může zpívat ve sborech. Jo, já si myslím, že opravdu každý se svým koníčkem přijde na své a je důležité myslet, že ten studentský život je větší část toho univerzitního života, toho akademického a je potřeba člověk, aby se hlavně toho studium užil, protože pokud se ho nebude užívat, tak ho to třeba nemusí tolik bavit a ve výsledku strašně nebude tak nadšený, ale já si opravdu užívám každou akci, co máme. Jako ty akce můžu vzpomenout třeba studentský majáles z Univerzity Karlovy a nebo nedávno, samozřejmě 17. listopad, kdo se třeba viděli v televizi Albertov, tak to je vlastně celá práce Univerzity Karlovy, která vlastně celou vlastně ten 17. listopad na Albertově pořádá. A myslím si, třeba pro mě to je taky opravdu akce, na kterou strašně rád chodím, taková nostalgie. A musím říct, že jsem rád, že nějaké takové akce se pořádají. A připomínáme si vlastně tu minulost, aby jsme nezapomněli. Takže jsem rád za to, že Karlovka pořádá všelijaké možné akce. Já tady ještě doplním, vidím tady seznamovací kurzy, tak bych vás všichni chtěla podpořit, abyste, ať už půjdete na jakoukoliv univerzitu, na jakoukoliv fakultu, abyste na to seznamovací kurzy jeli, protože to není jenom o tom, že budete mít od někoho zápisky v průběhu studia, ale je vždycky příjemnější jít do toho studia s někým než jenom samým. Takže určitě, ať už budete kdokoliv, mít to na seznamovací kurz, většina pořádání právě těmi studenty, takže se tam dozvíte spoustu důležitých informací a třeba tam získáte přátelství na celý život. Tak mluvíte o podpoře. Máme tady krásné metody, pomůžeme těm, kteří pomoc potřebují. Kdybyste potřebovali, tak můžete podat přihlášku, můžete jít zdarma. Samozřejmě k tomu třeba doložit pár papírů a všichni najdete na našem webu, o kterém se později ještě zmíníme. A potom přihláška jde podat právě do 31.12., což je zkrácený čas oproti těm ostatním fakultám. Oproti fakultním oborům. Můžete dostat od univerzity stipendium sociální, které vás podpoří. Tím je u nás taky ubytovací stipendium, na které má nárok každý student, který mění z Prahy, což by se vám tady první měla hodit. A kromě toho ubytovacího stipendia, tak můžete získat to stipendium sociální. Některé fakulty mají i to, že vám dají ještě fakultní stipendium, což znamená, že získáváte v podstatě 2. stipendium a už potom se nemusíte starat o to, jestli máte za co bydlet. A také u nás fungují různá centra, která pomohou studentům se speciálními potřebami. Určitě se nebojte ozvat, pokud takovéhle potřeby máte. A na každé fakultě najdete určitě minimálním studentům velkou podporu. Nebojte se, oni vám rádi třeba modifikují přijímací zkoušky. Takže jděte do toho, pokud nestýkne se, určitě se ozvěme, budu vám to pomoct. A také nabízíme poradenské služby. Tady my se to mohlo hodit zvláště teď po covidu. Náš UK Point, což je takový středo od celé univerzity, tak nabízí třeba kurzy mindfulness nebo třeba kurzy i jogy a tak dál. A můžete jít třeba i na kurz, jak pracovat se stresem. Určitě, pokud půjdete na Univerzitu Karlovu, využijte toho, bude si to hodit třeba i ve zkouškovém období, nejen v něm. No, to byl můj krásný slide. Za mě bych určitě řekla, že je prostě skvělé, když někam přijdete a řeknete, že jste studovali na Karlově univerzitě. Máme jméno, máme velké jméno v České republice, takže určitě
když řeknete, že jste z Karlovy univerzity, máte velkou šanci na uplatnění. Řekl bych, že v celé střední Evropě. Minimálně. No, a tady to je takový motivační slide. Rozhodně, pokud chcete a zvažujete to, podejte si přihlášku na Univerzitu Karlovu. Myslím si, že toho rozhodně nebudete litovat. Já toho rozhodně nelituju a jsem za to do dneška rád, že jsem se na tu univerzitu dostal. Všechny důležité informace, které naleznete právě na webu na www.nakarlovku.cz a termín pro podání přihlášek je teda poslední únor příštího roku, tedy rok 2022. Já ti do toho Ondro ještě skočím. My jsme tady předtím řešili, že za námi chodí studenti na stánek a ptají se nás, jestli to na Karlovce je takové těžké, že se bojí na Karlovku, že to třeba nemají. Tak jenom my jsme říkali, že my jsme taky úplně normální, my tady máme taky normální trému a jsme prostě normální studenti a určitě se nás nebojte, není to tam nějak super. Samozřejmě byli bychom rádi, kdyby Karlovka byla ještě o několik levelů výš, ale zatím to není tak, že to je třeba Oxford, na který je opravdu jako náročné se dostat. Takže jsme úplně normální studenti, úplně normální vysoké školy, akorát prostě máme trošičku to větší jméno tím, že máme nějakou tu historii za sebou jako Karlovka. Tak, pokud byste chtěli, měli byste vybraný nějaký konkrétní obor, určitě se můžete informovat na stránkách konkrétní fakulty a tam uvidíte, jestli ten obor vypsal přípravné kurzy, kterých se určitě můžete zúčastnit, potom to bude výhoda při přijímacích zkouškách. Zároveň doporučuji dne otevřených dveří, my vám tady můžeme na stánku něco říkat, ale úplně nejlepší je jít se přímo podívat na tu fakultu, zeptat se těch studentů na jejich vlastní zkušenosti. Takže to určitě udělejte. Zase najdete to na stránkách jednotlivých fakult, myslím si, že nějak znamen najdete i na univerzitní stránce. A já jsem ještě chtěl zmínit teda jednu věc, k tomu vlastně, že jsme úplně normální studenti a říkal jsem, že my jsme teda všichni chtěli, aby Karlovka byla o několik levelů vejš, ale myslím si, že se teďka blízká na dobré časy, protože nynější paní prorektorka, profesorka Králičková, byla zvolena novou rektorkou Univerzity Karlovy a myslím si, že pro Univerzitu Karlovu to je velká výhra a myslím si, že paní profesorka bude schopná dovést Univerzitu Karlovu zase o několik levelů dál a to nejen jako v rámci studia, ale v rámci výzkumu, studentského života, podpory, digitalizace, zále, jako nějaké jaké prostě šetření životního prostředí, prostě všude. A třeba u nás na fakultě jsme za tuto volbu nového rektora neskutečně rádi. Tady jenom pár odkazů, ale ty si nemusíte zapisovat, protože hned na další slajdu. Máte QR kód, takže dokoliv si tuto prezentaci projet sám v klidu, až se bude třeba rozhodovat na jakou školu se podat přihlášku, tak se na ní může podívat a nebo se podívat na web na www.nakarlovku.cz, kde ji taky nalezne. Tak koukám, že pár z vás vytáhlo telefony, tak ještě chvíli vybrzíme. Určitě vám doporučuji ten web, najdete tam různá videa z různých fakult, právě abyste viděli, jak to tam vypadá, mluví tam sami studenti, pořádáme různé akce právě na Karlovku, i tady jsme v rámci prvního zastřešujícího programu. Takže určitě doporučuji, podívejte se tam, najdete tam veškeré informace, které potřebujete, včetně třeba programu, tedy našeho Gaudeamu. A rozhodně se přijďte ještě jednou zmínil podívat na stánek Univerzity Karlovy, zeptat se na jakoukoliv fakultu chcete, o jakoukoliv fakultu máte zájem, zeptat se nás na informace, my tam budeme se na vás těšit a budeme ale opravdu nejradši, když ještě se přijdete podívat přímo k nám na fakulty v dnech otevřených dveří, které určitě naleznete na stránkách jednotlivých fakult, ve které dnes se bude konat a velice rádi vás uvidíme přímo na fakultách, protože přímo v tom prostředí té fakulty je ta nejlepší atmosféra. Tak a my už asi pomalu rozloučíme, takže vám moc děkujeme za pozornost.